V roce 1900 začalo město New York budovat nejrozsáhlejší síť metra na světě. V roce 1940 už existovalo celé bludiště podzemních tunelů v délce přes 1000 kilometrů. Na konci 20. století byla řada tunelů a stanic zastaralá a zapomenutá. Zrodila se legenda o podzemní civilizaci žijící v těchto opuštěných tunelech. V roce 1993 objevila studentka Jennifer Toutová tunelová společenství. Poté, co napsala knihu Krtčí lidé, byl její život v ohrožení a ona z New Yorku utekla. Vypravili jsme se do tunelů, abychom se na to podívali na vlastní oči. Zjistila jsem, že tam dole jsou lidé, kteří tak chtějí utéct před společností. Česká televize uvádí dokumentární film Hlasy v tunelech. Proč jsem se o to začala zajímat? Když jsem studovala na Kolumbijské univerzitě v New Yorku, doučovala jsem jednu dívku. Ta mi vyprávěla o svém životě. Byly to úžasné historky o tom, co dělala ve škole. Jednou mi řekla, v podzemí jsou krčí lidé, mají popelavou kůži a planoucí rudé oči a na nohou plovací blány. Nevěřila jsem jí, ale ona řekla, vážně existují lidé, kteří žijí v podzemí, opravdu, žijí v tunelech. A tak to začalo. Měla pravdu. Proč jsem se pustil do tohohle projektu? Už když jsem byl malý, vždycky mě fascinovaly věci jako lochneská příšera a UFO a kruhy v obilí. Když se objevila příležitost pracovat na tomhle projektu, skočil jsem po ní. Krtčí lidé, to je mýtus a já se mohu pokusit ho potvrdit nebo vyvrátit. Můj první dojem byl ani ne tak strach z tunelů, ale strach z policie v tunelech, protože tohle je evidentně zakázané. A tak jsem se bál už jen vlézt do tunelů. Prostě jsem se hrozně bál vlézt na koleje a do těch tunelů. Ale šel jsem tam s Erikem a on mi řekl, abych mu dal vědět, abych vydal nějaký zvuk nebo mu nějak signalizoval, když někdo vejde na nástupiště nebo se bude zajímat o to, co děláme. Dost mě děsí, že tu není žádná římsa. Žádná římsa? Není tu žádná římsa a i když jsme tady v době, kdy nejezdí skoro žádné vlaky, nemáme kam uhnout, kdyby tudy přece jen jel vlak. Tak z toho mám trochu strach. Tak jaké máme možnosti? Jediná možnost je dávat si pozor.